Voňálko, tak já ti nenapřeju. Já ti ho napřeju. Protože víš, že má strašně zastáda, tak jsem tak kapelu, tak jsem si řekl, že bylo takovouhle vznesenou věc. Až tam podepsali nějaký lidi, asi to bude lidi z kapelí. Tady máš dopoje pod samou paličku. Tady máš od Fofala prsátku. Káca se taky přidal. Tady máš ten oný basket. Ty vole, já bych taky chtěl mít narozeniny, vole. Takže já si nepamatuju vůbec, kdy to je.